Vydejte se s námi do hlubin našich dějin. Město Krupka ve středověku celoevropsky významné díky těžbě cínu zve v rámci mezinárodního projektu Archeomontan na cestu za poznáním jednoho z klíčových míst pro propagaci středověkého hornictví. Informační centrum hornické krajiny Krupka a dva okruhy naučné stezky po stopách horníků, které seznámí návštěvníky s 800letou hornickou tradicí v malebné krajině Krušných hor. Více na www.archeomontan.eu.